Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme? Vítám vás u 463. videa z webu kdetosakra.cz. Dáme si opět 5 náhodných míst po celé České republice. A vidím, že jsme někde u železnice. Poměrně velké, možná koridor, kdo ví. Jo, má to trošku výpadky, ale tady byl nápis. Restaurace Bowling Green. Dvoukolejná trať. Ale koridor to klidně být může, ale vypadá to jako něco většího. Tady by mohlo být povolení obecního úřadu. Ne. No, kdybych se dostal sem. Ulice Frýdecká. Dobře, takže to vypadá na severní Moravu. Ulice Frýdecká, Frýdek místek. Třinec Lišbice, že bychom byli v Třinci. A to můžu zkusit. Budu tady na koleje. Láska, jestli no, v Třinci to bude docela Lišbice, to si můžu. Ježišmarja. Ale v Třinci prochází jenom tahle ta jedna jediná trať. To vypadá tady. To asi nebudou ty garáže tady, co? Ne, to vypadá úplně jinak. Tady je most. Tohle vypadá docela dobře. Protože tady vede silnice, železniční, tady je parkoviště, tady je ta ulice Jablunkovská a tady ona zatáčí. Takže já myslím, že jsme tady. A je to Třinec v okrese Frýdek Místek. Další velké město, které není okresní ani krajské. Kolik má obyvatel? 34 tisíc obyvatel. To je docela dost. Pojďme dál. Teď to bude rozhodně menší než Třinec. To asi nikoho nepřekvapí. Ono jenom statisticky těch velkých měst je samozřejmě řádově méně než podobných malých vesniček. To jenom Lukáš s Májou, Vratislávka. Lukáš s Májou měli v jednom videu štěstí, že se jim povedlo dát dvě krajská města v jedné hře. Černá Hora, mimochodem. Měli Hradec Králové a Pardubice. Což teda jako je neuvěřitelná náhoda, že se jim tohle povedlo. Vratislávka. Nebe vypadá zlověstně. Zdarec. Jo, počkat, to je Žďárec. Akorát to někdo přepsal. Jo? Já vím, že už jsem tady jednou byl a Zdarec mě velice pobavil. 389. No, ta čísla nejsou úplně mimo. 368, ne, potřebuji 389, což tady není.
373. Osmdesát tři, no, to vypadá už líp. 389 bych potřeboval. 79, ne. Tady už jsou 400, to ne. Dokonce 600. Takže tady jsme někde měli 383. Jsou 400, to ne. 395. 381. 96. Tady mi úplně to hledání podle čísel silnic nevychází. 380. Tady je to takové rozházené. Sedmdesát sedm, 79, 87, no, 390, 89, paráda, žďárec. Tak se to povedlo, tady je Vratislávka, my budeme tady, hurá. Tak, trošku bloudění, ale nakonec se to povedlo a to je hlavní, bude asi ono. Je tady ten kříž, je třeba tady. Je to tam, Vratislávka, okres Brno-venkov. Mimochodem, nepřipadalo mi to jako jihomoravské označníky, ale možná jsem se jenom špatně díval. Pěkná nová silnice v obci Letce. Asi tady mají hodně let obrazovek. Bolehošť. Nic neříká teda. Letce u Bolehošti. Nebo u Bolehoště. Třebechovice pod Orebem. Klášter nad Dědinou. Možná. Třebechovice pod Orebem. To je na východ od Hradce Králové. Někde. Ta 298 mi docela pomůže v tuhle chvíli. Třebechovice pod Orebem. Že jsou na jedenáctce? Jo, jsou na jedenáctce. Výborně. 5 kilometrů do nich a 298. A tady bude ten klášter nad Dědinou. Pravděpodobně. 298. Klášter nad Dědinou. A my jsme v Letcích. Budeme tady na téhle křižovatce. To by mělo sedět. Asi. A je to tam Letce, okres Hradec Králové. Skoro 350 obyvatel v té obci žije. O, pěkný kostel. Zajímavá věž. Tady bychom se možná mohli něco dozvědět. Pouzdřany. To je super fotky z roku 2016, ale teda kvalita nic moc. Teď teda nemyslím jenom kvalitu fasády té budovy, ale celkově kvalita fotek nic moc. To mi nepomůže. Dobrý kafe. Kafe stejně nepiju. Ježiši, co to dělá? Kde to sakra se teď chová trošičku podivně. Pouzdřany, to už jsme věděli. Tam je slepá, ale... Když já si tudy nebudu vydávat, protože jestli je slepá po 7,5 kilometrech, tak to znamená, že 7,5 kilometrů není žádná odbočka. A do toho se mi fakt jako nechce. To může být klidně u nějakého vojenského újezdu. Tohle je mi povědomé. Nejsem si jistý, jestli je to
ta samá stavba, jakou měli Lukáš s Májou jednou, někde na jihu Moravy. Starobrno, reklama. Obecní úřad. No, mají tady jihomoravské označníky, tady už jsem si jich všiml. Jako malé to není, rozhodně ne. Ale cedule, super. Hustopeče, Popice 3 kilometry a Vranovice taky 3. To bych snad mohl najít. Protože Hustopeče jsou tady, Popice jsou někde tady, ano. Popice 3 kilometry a Vranovice. Ale tady jsou Pouzdřany, dobrý. A tady byla asi ta silnice, abych dojel tady do Strachotína. Ale my to hodíme tady nad koleje. Nad koridor, pěkně. Výborně, Pouzdřany, okres Břeclav. No a můžeme jít do dalšího kola, konkrétně pátého, dneska posledního. Ale cedule. A tady další, jejda, mané. Tady jich je dost. Sedloňov, Nové Město. Nadmetují, bych řekl, ne na Moravě. Ale zkusíme ještě ty druhé cedule, třeba mi pomohou víc. Ohnišov, Dobruška, Bačetín, no jo. A my jsme v obci. No, to... Ježišmarja. Strašně dlouhý název. No, dobře. Dobrušky 8 kilometrů. Ohnišov 3. To bych mohl najít relativně snadno. Tak, do Dobrušky 8. Kdybych našel Bačetín, ten je tady. 3 kilometry. Do Ohnišova 3. Ohnišov rovně. Bačetín. Mně to vychází, že bychom byli tady, ale obec Bystré mi nepřipadá tak dlouhý název. Bychom byli třeba tady, je tam kostel nahoře, je tam kostel, takže asi budeme tady. A ten název, nevím, je to tam Bystré, okres Rychnov nad Kněžnou, Královéhradecký kraj. Máme to za nějakých 13,5 minuty, což je takový tradiční čas. Vím, že dvě lokality byly dost blízko u sebe. Každopádně bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru a systém vás pak upozorní na každé nově nahrané video. I na to zítřejší, které vyjde klasicky v 8 hodin večer. Tak se mějte hezky a zítra zase u dalšího videa. Ahoj.